Ahoj, zdravím vás z jedné z pražských periferií, teď jsem na Dobešce a je odsud vidět skoro celá Praha, tam za mnou. Jsem tady se svojí dcerou, která teďka kouká na město a já mám tyhle procházky strašně rád, vždycky mi dají něco novýho, vždycky mi zlepší náladu, vždycky mi změní náladu a je to prostě únik podobný, jako je únik psaní, aspoň pro mě. Takže to je moje oblíbená činnost. Jedna z věcí, kterou rád dělám, kromě procházek, je běh. Není to od sebe až tak daleko, to uznávám, ale tady je důležitý hlavně to místo, na kterým teďka jsem. Tohle jsou Slatiny, které hodně inspirovaly step, prostor v mý próze Flora, ve kterým se odehrává celý ten příběh, který teď nebudu prozrazovat. Každopádně tohle je nouzová kolonie Slatiny. Strašně zvláštní, tajemný a taky kouzelný, okouzlující místo, který určitě jednoho dne půjde k zemi. Ale zatím se drží. Myslím, že psaní reálně zabírá poměrně malou část mýho života a mý denní rutiny. Mnohem víc času trávím se svýma dětma, ale to se hodí, protože mi hodně pomáhají k inspiraci a myslím si, že třeba ve Floře je téma rodičovství velmi, velmi důležitý.